příběh Matta Kundalí. Matta Kundalí je jméno, je to jméno mladého pána, který zemřel na nemoc, ale taky na špatný názor svého otce. Otcem Matta Kundalího byl brahmín, který věřil, že není třeba nikomu nic dávat. Pokud někomu něco dám, tak jenom tratím. To je, čemu věřil. No a takže cokoliv dělal, tak dělal tak, aby co nejmíň tratil, ale zároveň, aby co nejmíň dával. A když mu jeho syn Matta Kundalí onemocněl, no tak se snažil se starat o svého syna, aniž by musel platit doktorům. Protože doktoři přece vůbec nic neví. A pokud něco ví, tak za to chtějí hodně moc peněz. Takže s tímhle s tím názorem nemusí nikomu nic dávat, neměl by nikomu nic dávat, neměl by nikomu za nic platit, ale samozřejmě taky od nikoho nic nechce. Já od nikoho nic nechci. Tak mu jeho syn zemřel na tu nemoc. No a chtělo to pouze tu smrt toho jeho syna, aby si uvědomil, že něco není správně. No a takže jeho syn zemřel, to bohužel s tím se nedá nic dělat, no a on si to uvědomil a plakal. A plakal. V té době jeho syn ale se zrodil v nebi a je to hodně praktický, uvidíte z toho příběhu. Jeho syn se zrodil v nebi. Proč se jeho syn zrodil v nebi? Jak je to možný? Co pro to udělal? No, zrodil se v nebi, protože když onemocněl Matta Kundalí, tak jeho táta se obával, že lidi, kteří přijdou za jeho synem, tak uvidí to bohatství, který má doma a že ho budou chtít. A takže syna vyhodil z domova a nechal ho umírat venku. No, ale to se ukázalo jako dobrý pro toho syna, protože Buddha už věděl, že ten syn mladý pán Matta Kundalí, že uvidí Buddhu venku, pokud by Buddha šel venku, no a že bude mít důvěru v Buddhu. A skrze tuto myšlenku té důvěry bude schopný Matta Kundalí se zrodit v nebi. No a takže Buddha šel okolo v té době, co byl mladý pán Matta Kundalí venku a umíral. No a je to tak. Matta Kundalí uviděl Buddhu, důvěra v jeho mysli vyvstala v jeho mysli a s tou důvěrou v Buddhu, že Buddha opravdu je osvícený, že je ušlechtilý člověk, tak zemřel. A právě a pouze a jen skrze tuto myšlenku, že Buddha je ušlechtilý, že je to dobrý člověk, se zrodil v nebi. No a teďka, jak je to hrozně moc praktický? No, je to nesmírně moc praktický, protože když pak jeho otec, který tohleto nevěděl, truchlil na hřbitově, tak přišel Matta Kundalí, jeho syn, na ten hřbitov taky v podobě krásně oblečeného mladého pána. Protože jakožto Bůh, on to viděl, že to je jako špatně, že ten jeho táta prostě má tenhle ten špatný názor, že není třeba nikomu nic dávat, není třeba věřit nějakým doktorům, co přece nic neví, a chtějí moc peněz, no a ještě k tomu někomu něco darovat dokonce, no to vůbec, tak on věděl, že to není jako dobrý nápad. No a přemýšlel, jak to udělat, že by svýmu otci pomohl. No a hlavně mu chtěl pomoci k důvěře v Buddhu, protože sám se zrodil v nebi skrze důvěru v Buddhu, tak samozřejmě měl důvěru v Buddhu ještě víc.
No a takže se objevil na tom hřbitově, jakožto mladý krásný pán, a ten truchlící otec si ho všimnul. Jenomže Matka Kundalí, Deva, nebo Bůh, truchlil taky. Taky plakal. No a takže ten jeho taťka přišel k němu a říká, no, mladý pane, co pak to tady děláte? Proč truchlíte? Pokud něco chcete, řekněte mi, cokoliv vám dám. Vidíte? Obrovská změna. Obrovská změna, když skrblíkovi zemře, nebo když skrblík ztratí něco, co chce, na čem mu záleží. No, tady ten skrblík zrovna ztratil svého syna a to byla pořádná rána, která ho dokázala změnit. A takže se změnil a říká, cokoliv si budete přát, tak mi to řekněte. A teďka Bůh Matka Kundalí mu říká, no, já bych si přál dvě pořádný kola pro můj velký vůz. A ten táta říká, jakékoliv kolo, řekněte mi, ze zlata, ze stříbra, jakékoliv kolo, dám to pro vás dohromady a hnedka vám to daruju. A říká Matka Kundalí, no, já bych chtěl kolo slunce a kolo měsíce. No a takže jeho tatík se zarazil a říká, no, tak to tady teda truchlete dál, protože takový kolo vám nikdo nedá. A pak říká Matka Kundalí, no víte, pane, co je pravděpodobnější? Že já dostanu kolo slunce a měsíce, anebo že vy dostanete zpátky svého zemřelého syna? A v ten moment jeho otec pochopil, ano, je to pravda, truchlit k ničemu není. No a takže uzdravil Matka Kundalí svého otce z truchlení a zároveň taky mu vysvětlil, že to je jeho syn. Je to takový trochu paradoxní, protože vlastně ten tatík toho svého syna zpátky dostal. A dokonce v krásném zářivém oblečení. Dokonce přímo z nebe. Ne na dlouho, ale mohl ho aspoň vidět, což většinou se tatíkům nepodaří. No a takže Matka Kundalí teďka měl velký plán. A Buddha taky měl velký plán. Takže plánem bylo dostat tady toho skrblíka na správnou cestu. Dostat ho na cestu štědrosti, dostat ho na cestu nechamtivosti. A to je právě ten problém, tady ta chamtivost. Tenhle příběh nás učí o tom, nejenom, že nedávat druhým je špatný, ale zároveň tohle z toho ulpívání na tom já mám a proto nikomu nedám. Je to právě, že naopak. Správně je to, já nemám, anebo možná dokonce mám, ale vždycky budu dávat. Tak to je správně. Proč je to správně? Protože to dávání má dobrý následky. Je vědecký výzkum a přidáme vám k videu někam do komentáře, někam, nebo někam to tam vložím. Ať to stojí, co to stojí, přidám odkaz přímo na vědeckou studii, podle který se našlo, že lidi, kteří dávají, kteří darují jako třeba bezdomovcům nebo chudým lidem nebo chudým dětem a tak, jsou šťastnější v životě, než lidi, kteří nedávají. A takže, ať to vezmeme z náboženského hlediska nebo ne, ať je to Matka Kundalí, který přišel z nebe, nebo Matka Kundalí, který viděl Buddhu a zrodil se v nebi, tak to nemění nic na tom, že darování je dobrá věc. A tadyhle ten příběh nám to připomíná. Protože ten táta Matka Kundalího samozřejmě
měl rád svého syna a asi to bylo tím, že ten bůh Martha Kundalí se podobal synovi svého táty, takže proto byl otevřený pro svého syna cokoliv udělat, zejména v době, kdy mu jeho syn zemřel a bylo to hodně nepříjemné. Ale tím se neponaučil ještě. Ještě to nebylo hotový. Ještě to nebylo hotový. Takže otec Martha Kundalího se vrátil domů a na doporučení svýho syna, který mu jen tak mimochodem, nebo na otázku, jak on se teda jako dostal do toho nebe, který mu vysvětlil tátovi, že právě měl tu důvěru v Buddhu a skrze tu důvěru v Buddhu se zrodil v nebi, takže doporučil tátovi, aby Buddhovi dal jídlo. To znamená, připravil jídlo pro Buddhu a pro mnichy. A že to je dobrý čin. A jeho táta mu to, že ho věřil, protože teďka je jeho syn v nebi a to říká docela dost. Takže táta se vrátil domů, pozval Buddhu na jídlo i s mnichama a druhý den Buddha a mniši přišli k otci Martha Kundalího domu a skutečně měli tam pohoštění. Jak to funguje? Je to asi jako když někoho pozvete domů na večeři. Akorát, že tady v tom případě to nebylo na večeři, ale bylo to spíš tak jako na snídani nebo na raný oběd. Většinou by to asi tak bylo v 10-11. Takováhle pozvání domů se dělají mnichům dodnes. A je to všeobecně tradiční záležitost, hlavně v asijských zemích, ale samozřejmě i všude jinde. No a takže pozval otec Martha Kundalího Buddhu i mnichy k sobě domů. No a daroval jim jídlo, daroval jim rýži a různé omáčky a ovoce a cokoliv jiného, co se rozhodl, že jim bude darovat. Většinou je zvykem, že se mniši neříkají, co dostanou k jídlu, když jsou takhle pozvaní. A jinak, ale mniši obvykle taky nejsou, není to, že by nebyli pozvaní, vždycky nějakým způsobem jsou pozvaní. Jinak teda někdy se stává, že mají jídlo v klášteře, takže jí třeba v klášteře. Ale je hodně, hodně častý, ať už je to na Srí Lance, kde asi je to teda nejčastější, mně přijde, anebo v Barmě, kde to je relativně často, o Thajsku nevím skoro nic, tak je to hodně normální, že jsou takhle jako pozvaný domů. No a potom, co jsou pozvaný na jídlo, tak stejně jako v případě tady otce Martha Kundalího, po jídle se laici, se ti dárci ptají nebo nějakým způsobem komunikují s těmi mnichy, který pozvali. A většinou s nima komunikují, většinou si s nima povídají o Buddhovo učení nebo o tom, co je dobrý nápad. Co by bylo dobrým nápadem? Co je dobré? Co nám přinese štěstí? Co máme dělat, aby nám to přineslo štěstí a co nemáme dělat, aby nám to nepřineslo štěstí? No a tady v tom případě Buddha si povídá s otcem Martha Kundalího a říká mu, tak Martha Kundalí, otci Martha Kundalí, ty jsi včera byl na hřbitově a plakal jsi a pak přišel k tobě tvůj syn, který v té době už byl Bohem a povídal si s tebou, že jo. A v té době ten Martha Kundalí, ten Bůh znova přišel, aby to bylo všem jasný, že to tak je. Aby nikdo neříkal, a možná to tak není, a nebo možná si to někdo něco vymyslel, a možná to tady někdo na nás hraje. Takže přišel přímo Martha Kundalí, Bůh Martha Kundalí, aby všichni viděli, že to tak je a nikdo se o tom nemusel hádat. No a zároveň tudíž ten jeho táta nemohl to popřít, protože byl ten jeho syn taky. No s některýma lidma je to náročný. Ale je super, že některý lidi, se kterými je to náročný, mají takovýhle obrovský štěstí a díky nim pak lidi, kteří by nikdy neuvěřili v to, že darování je dobrá věc, tak skutečně uvěří. Takže má to svý výhody, nevýhody. Lidi, kteří neradi věří, mají tu výhodu v tom, že když mají to štěstí, tak se dozví, jak to skutečně je, s obrovskou,
s obrovskýma důkazama a evidencí, kterou si v ostatní nedovedou představit. No představte si, že by za váma přišel Bůh, aby vám dokázal, že darování je dobrý. Není to skvělý? No, ale častokrát tyhle ty lidi, kteří nechtějí ničemu věřit a zároveň nechtějí nic vyzkoušet a zároveň je nic nezajímá a myslí si, že všechno ví a všechno znají, tak obvykle nemají to štěstí, aby se jim dostalo těchhle z těch výjimečných, velice vzácných důkazů pro to, aby změnili svůj názor. Takže to je potřeba znát obě ty strany. Na jednu stranu ano, je skvělý být skeptikem a počkat si, než přijdou ty pořádný důkazy, ale na druhou stranu mít to štěstí na ty důkazy není obvyklý. Takže na jednu stranu ano, jsme skeptický, ale na druhou stranu taky si musíme uvědomit, co ztrácíme tím svým skeptismem. A podívat se na to, jestli je to pro mě výhodný být skeptický ohledně té konkrétní věci ze všech úhlů pohledu, anebo jestli je to pro mě nevýhodný, protože já si přece nechci ubližovat. Nebo aspoň teda já, Šincerana, si nechci ubližovat. No a takže tam přišel a tatík to musel přijmout. Tatík musel přijmout, ano, že je to pravda. Skutečně viděl. Viděl svého syna, teďka ho vidí znova a skutečně došel k tomu názoru, že dávat je dobrý. Tak to bylo k našemu příběhu. Myslím si, že jsem to obsáhnul docela v detailu. Ale pokud bych to měl shrnout, tak nejdůležitějším bodem tady v tom příběhu je právě si uvědomit, že darování je dobrý. Ať už to vezmeme z jakýhokoliv úhlu pohledu, tak darovat je prostě dobrý. Pokud věříte v Budhu nebo nevěříte, pokud věříte v Bohy nebo ne, pokud věříte ve znovu zrození nebo ne, pokud věříte v cokoliv nebo v cokoliv nevěříte, darování je prostě dobrý. Vypadá to, že darování jako takový nás dělá šťastný. Jak to mají mniši? Můžou mniši darovat? Mniši by měli darovat. Je to ale trošku složitější. Mniši nesmí nic dávat lajkům. To znamená, nesmí nic dávat vám. Nic vám nesmím dát. Co vám musím dát, nebo co bych vám měl dát, pokud to zvládnu, tak je bych s váma měl sdílet Buddhovo učení. Což jsem naposledy udělal v minulou sekundu. Ale pokud se jedná o hmotné záležitosti, tak to bych neměl dávat. Protože pokud jeden mnich laikům dává třeba jídlo a pití a místo k bydlení a takovéhle věci, tak pak, když ty laici se na to jakože zvyknou a přijdou k nějakému jinému mnichovi, který jim to nedá nebo jim to nemůže dát, tak pak porovnávají ty mnichy ne podle jejich moudrosti nebo podle jejich skromnosti nebo podle jejich trpělivosti, ale podle toho, co dají. A to je prostě špatně. Takže mniši nesmí dávat. A je to. Někteří mniši ale stejně dávají a tím porušují pravidla. Takže Buddha dal to dost jako pravidlo a pokud ten mnich tohle dělá hodně, tak je to velice vážný pravidlo. Je to tak vážný pravidlo, že pokud ten mnich tohle pravidlo častokrát jako porušuje, tak je společnost mnichů oprávněná k tomu ho přizvat do takzvané ordinační haly a v té ordinační hale ho třikrát napomenout. A pokud to pořád nechce přijmout, že jako nemá lajkům nic dávat, tak mu dají takzvanou sanghády sesu, což je speciální trest u mnichů, kdy ten mnich musí být mezi mnichama v nějakém klášteře a každý den se jim musí přiznat, že to pravidlo porušil. A ráno dokonce je vyhozený z kláštera a musí to ráno, nebo řekněme ten rozbřesk, prožít mimo klášter, že jako vyhozený symbolicky.
No a když je třeba fronta na jídlo, tak by měl být poslední. No a pokud ho mu předtím dávali třeba mladší mniši masáž, tak to taky už nesmí dostávat. A zároveň, pokud kdokoliv přijde do toho kláštera, tak tenhle ten mnich, který porušil to pravidlo, tak k tomu příchozímu musí rychle přiběhnout a říct, já jsem porušil tohleto pravidlo, hlavně se mi neklaň. Na 7 dní. A takhle je to teda 7 dní, no a po těch 7 dnech je třeba, aby ten mnich si našel 20 mnichů minimálně. Pokud je jich 19, tak to neplatí, je milý, to musí být minimálně 20. No a těch 20 mnichů si vyslechnou omluvu od tadyhle z toho mnicha. No a ten mnich teda jakože se omluví, no a těch 20 mnichů teda jakože se že se shodnou na tom, že mu to teda jakože odpustí. No a tím je zpátky tam, kde byl, to znamená, můžou se mu mladší mniši klanět, můžou mu dávat masáž, nemusí chodit, není ráno symbolicky vyhozený a ve frontě na jídlo, tak stojí podle toho, kolik má let mnišství a ne úplně vzadu. Tak to je takovejhle trest, jenom za to, nebo jenom, z českého pohledu je to jenom, z asijského pohledu je to za tu strašně obrovskou neřest, že lajkům něco dával. Třeba jim dal vodu, když přišli do kláštera. Takže mniši nesmí dávat. Co se dá udělat, tak je, že mniši ale můžou dávat pomocníkovi v klášteře. Klášternímu pracovníkovi, no a samozřejmě v ostatním mnichům. Takže pokud přijdete do kláštera, tak je skvělý nápad třeba zamíst, nebo třeba umít nádobí, nebo prostě něco někde nějakým způsobem uklidit, umít. A tím pádem se stáváte dočasně, symbolicky, no ono je to velice praktický, velice reálný, stáváte se reálně pomocníkem v klášteře, pracovníkem. No a ten mnich pak, když vám cokoliv dá, tak nic neporušil. Když ale jen tak jakože přijdete o mnichu, jak se máte, a nazdar, nebo mu něco i dáte, tak to vůbec neplatí. Je třeba skutečně něco udělat v tom klášteře. Dávat to neplatí, bohužel nejde si jako kupovat. Mnichu, tadyhle my vám dáme roby a vy nám za to dejte tady nějaký léky, co tady máte, tak to bohužel neprojde. A dokonce je to další přestupek. Je to úplně jiný přestupek další. Takže to ne, se nesmí dělat, s mnichama se neobchoduje, ale když pomůžete, uklidíte něco, vyčistíte něco, tak to je skvělý. Tak to pak mnich vám může dát cokoliv chce. Kromě nábytku. Nábytek by neprošel. Nábytek, co se daruje pro klášter, tak musí být v klášteře, dokonce ani by se neměl přesouvat do jiné budovy, než do budovy, pro kterou byl ten nábytek darovaný. Pokud je to samozřejmě nábytek darovaný soukromně tomu mnichovi a ne tomu klášteru, tak samozřejmě vám může dát dokonce i nábytek, za to, že jste zametli. No není to skvělý? Takže kdykoliv přijdete do kláštera, doporučuji, zameťte, aspoň trochu, nebo umejte nádobí, nebo něco umejte někde. Ptát se mnicha, co potřebuje, je častokrát k ničemu, protože častokrát mniši vám řeknou, ne, nic nepotřebuju. Takže samozřejmě je skvělý se ho zeptat, co potřebuje, ale to už je úplně jiná věc, protože tento bude chápat, jakože byste mu něco chtěli dát. A v tom případě už se to netýká tedy té záležitosti, kdy ten mnich by vám hrozně moc chtěl něco dát. A vy byste hrozně moc chtěli, aby vám to dal, ale zároveň, aby neporušil pravidlo. Tak v tom případě je třeba něco udělat. A ne mnichovi něco dát. Je moc hezký, když mnicha požádáte, co potřebujete, protože tím se magicky z vás stává dárce a s tím magicky ten mnich má povoleno vám říct, pokud něco potřebuje. A vy máte samozřejmě vždycky úplný právo a obrovský doporučení odmítnout. Ale zároveň ten mnich má povoleno vám říct, co potřebuje. Ale už vám asi neřekne, co by potřeboval udělat, protože to vám mnich může říct stejně, když ho o nic nepožádat. Ve skutečnosti, kdyby mnich měl všechen materiál na stavbu jednoho velkého kláštera, tak vám může přijít a děláte cokoliv, ať si myslíte cokoliv, a říct vám, potřebuju tadyhle postavit klášter, pojď ke mně a tadyhle stav budovu celý den, celou noc. A
ani za to nedostaneš. A je to úplně v pořádku, aniž byste ho pozvali. Ale nemůže vám říct ani o kapku vody, pokud ho nepozvete. Pokud mu neřeknete, mnichu, pokud něco chcete, řekněte mi. Takže mniši mají takhle ty pravidla hodně složitý. Je ale důležitý teda si uvědomit, že mniši taky dávají stejně jako laici. Takže mniši dávají mnichům, v první řadě dávají mnichům a řadí se, že když mnich dostane od laiku nějakou hodnotnou robu nebo dobrý jídlo nebo dobrý klášter nebo dobrý léky, tak je dá staršímu mnichovi a sám si nechá to horší. Takže samozřejmě, pokud nemá nic horšího, tak to nedává, takže si nechá, co potřebuje, aby přežil, to je v pořádku, ale pokud má něco horšího a dostane ještě něco lepšího, tak to lepší dá staršímu mnichovi a to horší si nechá a používá. A to se týká róby, jídla, přístřeší i léku, takže všeho. A tímhle způsobem by se mniši měli trénovat. Měli by se tak trénovat, protože to jim podle komentáře Krathaviní ta sutě v Majjhima Nikáje pomůže k osvícení. Darování je nesmírně obrovská věc. V buddhismu pro nás darování je velice důležitý, protože díky darování můžeme přežít. Ten fakt, že dostanete plat po udělané práci, měsíční plat, je speciál. To není něco, jako že tak to musí být. Ne. Ten, kdo vám dává plat, tak vám ho dává, protože vám ho chce dát. Pokud vám ho nedá, tak nic špatného neudělal. Je to tak. Pokud vám někdo nezaplatí za práci, tak nic špatného neudělal. To samé, když vy neuděláte práci pro druhého, tak jste nic špatného neudělali. Ale společnost takhle samozřejmě nebude fungovat, takže lidi moudrý ví, že dávat je dobrý. A takže moudrý člověk pro druhýho udělá práci a jeho moudrý zaměstnavatel mu dá plat. No, není to skvělý? Takže když dostanete plat na konci měsíce, tak si to připomeňte. Ano, je to pravda, můj zaměstnavatel je moudrý, je to dobrý člověk, protože on mi plat ve skutečnosti nemusí dát. Není to špatný čin. Není to špatný čin druhýmu nedát. Samozřejmě asi by to nebylo podle práva, takže za to bude trpět ten zaměstnavatel, ale z buddhistického hlediska to není špatná karma. Takže když pro někoho uděláte práci, i třeba s nějakým slibem nebo cokoliv, že vám za to dá peníze, tak on, když vám za to nezaplatí, tak třeba ho zavřou do vězení nebo cokoliv mu udělají, to je jedno, mně to je jedno, ale z karmického hlediska neudělal žádnou špatnou karmu. To samé je, když vám třeba člověk někdo dá zaplaceno předem a vy tu práci neuděláte, tak taky není to žádný špatný čin. Nedat není špatný čin. Špatný čin je ukradnout něco, co ten druhý má. Tak to je špatný čin. Nedat je nemoudrý. V každém případě je to nemoudrý. Ať už za to něco dostanete, nebo za to něco nedostanete. Je to hrozně těžký pochopit. Většina Čechů pořád myslí komunisticky, jakože takhle to má být a tak podobně a nevěří v další život a takovýhle. Takže pak jsou problémy a trpí a nerozumí si a hádají se a tak. Ale v buddhismu my to máme jinak. V buddhismu, když mě někdo něco nedá, tak já na něj vůbec nemusím být naštvaný. Protože to je jeho svoboda. Mi dát a nedat. A zároveň já mám svoji svobodu dát a nedat. Svoboda. Svoboda. Kde pak je svoboda v České republice? Je pryč. Lidi si ji vzali, protože věří něčemu, co nefunguje. Takže svoboda je v tom, že já dávám, když chci, a nedávám, když nechci. Svoboda je v tom, že pro druhýho udělám, co pro něj udělat chci, a že pro něj neudělám, když to pro něj udělat nechci. A to samý je svoboda u každého. Všichni máme úplně stejnou svobodu. A hnedka nemusím na druhýho nadávat. Hnedka nemusím druhýmu ubližovat. Hnedka nemusím být smutný a v depresi a takhle, protože ten druhý pro mě něco neudělal, co jsem chtěl, aby pro mě udělal.